Motorpaly hlava, to je velké spojení. Jak ho vidíte, prožíváte, okomentujete vy? Tak určitě Motorpal patří k dlouholetým sponzorům Dukly Jihlava a určitě to jsou dvě tradiční značky Vysočiny, které patří k tomuto kraji a každý z Vysočiny by měl vědět, že Motorpal a Dukla jsou místní jako kdyby firmy, společnosti, značky. A hokej, lední hokej a vy, jde to také hodně k sobě? Jde to k sobě, odmála se věnuji, jsem se věnoval jako kdyby hokeji a tím, že pocházím jako kdyby z Ostravy, kde je velký klub HC Vítkovice, kde i nynější trenér Viktor Ujčík hrával, na kterého jsem se chodil dívat, tak to určitě jde hokeji. Dneska to Dukla zvládla, řekněme, na výbornou, vyhrálo se, tak komentář k dnešnímu zápasu. Tak fantastický zápas, kluci zabrali a je vidět, že i na tom rozjezdu do toho dávají jako kdyby všechno. Skvěle, děkujeme moc za rozhovor i věrné partnerství. Taky děkuju.